Ahoj, já tě vítám u nového videa o novém Battlefieldu a ještě než začneme, tak bych byl moc rád, kdybyste dali odběr na tento kanál, protože nepodpoříte tak jenom mě, tak i celou československou Battlefield scénu a byl bych moc rád, kdyby jsme do vydání nového Battlefieldu dali na tomto kanále 1000 odběratelů a my se teď budeme podívat v rychlovce na to, co nám EA a DICE zase ukázalo. Jak už asi hodně z vás ví, že DICE nám oznámilo, že oficiální odhalení nového Battlefieldu bude 9.6., což už je jenom 5 dní od vydání tohoto videa. A my se rychle jdeme podívat, co nám ještě dneska EA a DICE zveřejnilo. Dnešním dnem 4.6. oficiální kanál Battlefieldu na Twitteru začal posílat lidem zprávy. A nebyly to jenom ledajaký zprávy, byly to nějaký záhadný obrázky, které měly víc částí. Já vám sem určitě střihnu všech 5 obrázků, dohromady jich je 5 a každý vždycky odhaloval něco, kousek nějakého textu. A my si pak i přečteme a přiložíme, co ten text má znamenat a co jsme se ve výsledku ještě dozvěděli. Já vám tedy přečtu první větu a v té se píše: někteří z vás se chtějí vrátit domů. To je nejvíce lidské ze všech instinktů. Věta druhá. S těžkým srdcem vám musím říct pravdu. Nemáte se kam vrátit. V třetí větě stojí: otázka, kterou si nyní musíme položit, je: přijímáme svůj osud, nebo si troufáme bojovat za lepší svět? Další věta. Nikdo vás nemusí nutit do bitvy, ale říkám to všem, kteří slyší můj hlas. Další věta. Pokud dokážete vystřelit ze zbraně, pokud dokážete zranit, můžete plakat. Další věta. Ti, kteří nemohou, potřebují vás, potřebujeme vás. A poslední věta. Válka je jediná cesta domů. Co tím DICE myslí? To se ještě dozvíme. Ale pokud se podíváme na obrázek přesněji, tak je tam napsáno USS Raven Rock. A USS Raven Rock je vojenský jaderný bunkr a stavba toho jaderného bunkru pokračovala po detonaci první sovětské atomové bomby RDS-1 29. srpna 1949. A pokud vezmeme datum 29. srpna, tak to odpovídá i tomu, že Gamescom 2021 se odehrává taktéž až do datumu 29. srpna. Což tím bude asi odhalení i novýho gameplaye na nový Battlefield. Co si o tom myslíte? Já si myslím, že to rozhodně náhoda není. Ještě jsem střihnul z Google obrázek Gamescomu, který se opravdu uskuteční do 29. srpna tohoto roku. Po odhalení nového Battlefieldu se určitě dozvíme ještě další informace, takže pokud chcete vidět další informace, které se určitě třeba jen tak sami nedozvíte a chtěli byste to právě vidět tady u mě na kanále, kde já budu zveřejňovat různé informace, novinky, až vyjde nový Battlefield, betu, jak vypadá, po případě, když bude Closed Alpha, tak doopravdy budu rád, kdybyste na tento kanál dali odběr a my se uvidíme zase opět u dalšího videa, takže čus.